Dan v prvním díle zmínil, že lidi zajímá jejich vzhled, ale Boha zajímá více postoj srdce. Lidi zajímá pověst a dojem, který dělají na druhý lidi, ale Boha zajímá charakter. A já bych to jenom ještě rád doplnil, že Bohu záleží na tvém osudu víc než na tvých touhách. Protože my zatímco myslíme na své touhy, Bůh myslí na náš osud. A teď jsou dvě možnosti. Buď Bůh bude muset přistoupit na naše touhy, nebo my budeme muset začít myslet nad osudem, který pro nás Bůh připravil. Protože Bůh přemýšlí nad každým s jeho vlastním osudem, s jeho vlastním účelem a ne s tvými preferencemi, s tím, co ty máš na seznamu. Možná ses narodil nebo narodila do rodiny, kterou bys si nevybral. Možná jsi prošel nebo prošla vztahem, který bys nikdy nechtěl nebo nechtěla, kdyby jsi teď mohl zpětně uvědomit, co to bylo za vztah. Ale všechno to jsou propasti, které můžou tvořit tvůj charakter. A Bůh si to pak může použít. Protože my si často cíle, které chceme ve svých životech dosáhnout, tak se ty cíle neslučují s naším charakterem. Máš na svém seznamu věci, pro který máš charakter? A jsi pro ně ve svém životě dělaný?